Kde to bylo Fabia? Ano, děkujem. Sirena značí, že můžeme začít. Tak, opatrně. Tak, vozidlo ujíždí, pachatel za volantem. Samozřejmě ukázka je zpomalená z důvodu bezpečnosti. Policisté kontrolují vozidlo před nimi, zjišťují, kdo je za volantem a rozhodli se jej zastavit pomocí modrého majáku a případně sirén. Pachatel se snaží ujíždět, kličkovat. Samozřejmě výzvu nedbá a policisté výzvu opakují ve formě sirény. Ano, snaží se pachatele zablokovat jak zepředu, tak zezadu. Takticky, aby vozidlo nemohlo ujet jiným způsobem. Bylo vystřelený pepřový sprej na přední okno, aby zamezil prostorové orientaci řidiče ujíždějícího bílé Fabie. A policisté za pomocí donucovacích prostředků pachatele zajistili, kontrolují vozidlo, zase v něm nenachází žádná další osoba, případně zbraně nebo jiné nebezpečné předměty. Pachatel nyní leží na zemi, provádí bezpečnostní kontrolu, prohlídku osoby, zda osoba nemá u sebe zbraň nebo jiný ostrý předmět. Ano, dle pokynů si ho nasměrují do jiného vozidla a pachatele eskortují na nejbližší policejní služebnu provedení procesních úkonů. Druzí policisté ještě provádí kontrolu vozidla, zase v něm nenachází předměty původu trestné činnosti. A z místa odjíždí na služebnu.